Věděli jste, že ve sbírkách Ostravského muzea jsou tisíce exponátů Václava Šusty? Václav Šusta byl montánní inženýr, geolog a paleontolog, kterému se za svůj život podařilo skloubit technické vzdělání, nadání, láska k přírodě, ale také houževnatost a velkorysost, protože na jeho odkaze dodnes studují studenti a bádají vědci. Václav Šusta se narodil ve Slezské Ostravě, jeho otec byl kancelista na Jamě Trojice a Václav byl nadaný, proto vystudoval střední školu Českou reálku v Ostravě, kde ho učil profesor Mácha, zakládající člen přírodovědné společnosti. A s přírodovědnou společností potom byl život a kariéra Václava Šusty spjata až do konce. Po vystudování Vysoké školy báňské v Příbrami nějakou dobu pracoval na rudných dolech v Čechách, ale v roce 1921, když se vrátil do Ostravy, začal aktivně pracovat v přírodovědecké společnosti. A když potom muzeum dostalo přidělenou budovu Staré radnice, kde měly být konečně instalovány jeho sbírky, přírodovědecká společnost usoudila, že je dobré, aby muzeum mělo i přírodovědecké sbírky a rozhodli se tyto sbírky nakoupit za peníze společnosti anebo je sami nazbírat. Václav Šusta, který vedl geologickou část přírodovědecké společnosti, šel příkladem a věnoval muzeu svou sbírku, která tehdy čítala 3000 kusů z kamenělin, minerálů a hornin, všechny z oblasti české části Hornoslezské pánve. Za války Václav Šusta, když měl pocit, že je nebezpečí, že by mohl zahynout při bombardování nebo něco, napsal závěť, kde všechny svoje sběry věnuje městu Ostravě a Ostravskému muzeu. A po jeho smrti jeho manželka jeho přání splnila a opravdu se tyto sbírky k nám do muzea dostaly. Ta sbírka je úžasná v tom, že Václav Šusta od začátku všecko pečlivě popsal. Tím, že byl důlní odborník, věděl, co je důležité, takže opravdu sbíral takové věci, které představovaly floru a faunu Hornoslezské pánve opravdu v celku. Spolupracoval dokonce s umělci, s malířem Vilémem Vinše na plynárenskou výstavu, která byla v Praze v roce 1938. Připravili obraz karbonské krajiny a byla to tehdy asi největší umělecká rekonstrukce, protože to byl obraz o rozměrech 4x2,5 metru. Byl v čele pavilonu ostravského a ukazovalo to, že Václav Šusta měl pocit, že všechny rekonstrukce do té doby jsou špatné, protože jsou na nich rostliny a zvířata, které spolu moc k sobě nejdou. Takže vybral jednu sloj z dolu František Horní Suché a opravdu na tom obraze, na tom pralese jsou jenom rostliny z této jedné sloje, z jednoho časového období a z jednoho místa. Byl toho názoru, že každý kraj by měl mít muzeum, které ukazuje to nejvzácnější a to nejzajímavější, co se v něm nachází. Proto na svých četných přednáškách pro veřejnost dával návody, jak sbírat a pro veřejnost dělal i četné vycházky do přírody, kde opravdu s lidmi chodil do terénu a ukazoval jim, jak mají sbírat, co mají sbírat a co je tady v okolí nejzajímavější. Na jeho přednášku na Landek přišlo dokonce 170 lidí naraz. Některé jeho přednášky vyšly časopisecky a byl o ně velký zájem, a letos máme 100 let od přednášky o kamennouhelném útvaru a jeho rostlinstvu, díky které asi Václava Šustu potom přizvali k velkému dílu. Byla to monografie OKR, která vyšla v roce 1928 a přestože byl Václav Šusta velice mladý, tak pro tuto knihu vytvořil celou kapitolu o stratigrafii OKR s atlasem, na kterém na křídě byly krásné obrázky z kamenělin.
po válce, když začal pracovat pro ředitelství OKD, tak tam založil vědecko-výzkumné oddělení, aby OKD se nemuselo spoléhat na odborníky zvenčí, ale aby mělo svoje odborníky a vychoval generaci inženýrů, vrtařů. Horníci na něho vzpomínali ještě po letech, že byl velký sběratel a že prostě každému horníkovi, který mu přinesl něco zajímavého, tak dal nějakou maličkost na pivo, takže ho měli všichni velice rádi.